Podle výroční zprávy připravované agenturou Fides při Kongregaci pro evangelizaci národů bylo v roce 2017 zabito ve světě 23 misionářů. Jde o 13 kněží, řeholního bratra, řeholní sestru a 8 věřících laiků. Nejvyšší počet misionářů, celkem 11, bylo zabito v Jižní Americe, dalších 10 v Africe a 2 v Asii. Od roku 2000, kdy zmíněná tisková agentura sleduje tyto počty, bylo ve světě zabito 424 pastoračních pracovníků, z nichž bylo 5 biskupů. Každoroční jmenný seznam těchto misionářů Ad Gentes zaznamenává případy jejich násilné smrti. Netvrdí však, že k ním došlo z nenávisti k víře. Posouzení případného mučednictví totiž ponechává příslušným církevním autoritám. Mnozí misionáři byli zabiti v rámci pokusu o loupež či krádež v kontextech materiální i kulturní bídy. Kristovi následovníci jsou nejvíce perzekuovanou skupinou na světě. Vyplývá to z poslední zprávy pro následování a zapomenutí, kterou vydala papežská nadace Církev v nouzi. Ročně pro víru zemře 10 000 křesťanů. Perzekucích prochází podle různých organizací 200 až 600 milionů. Pamatujme na ně ve svých modlitbách.